Kam to jedeš, Hej vole, tak co tě je? A normálně u práce nepijem, jo, ale mám prostě strach z kamery nějak. Která mě úplně horká, si musím vyvětrat. Baterka p***, vole. 7000 vole spadlo, vole. Já mám z toho nervy. Takže budu fakt profi. Dobrý, tohle video nemůžeme vydat. Takže čau, vítám vás u našeho prvního studio vlogu, kde si budeme ukazovat, jak tetujeme, jak na tetování přemýšlíme, jak tetování probíhá. Já se jmenuji Filip Korček a pojďte se podívat, jak to u nás funguje, jak to probíhá. Tak, tady máme takovou menší místnost, kde se pracuje, 2 tetovací křesla. Tady je moje krásná asistentka, pravá, levá ruka, Sára. Tady je můj nejstarší klient, který ke mně chodí už od začátku mojí kariéry, Mirek, takže dneska si zažijeme spoustu srandy, ukážeme si, jak ho tetuju, ukážeme si nějaké věci, co jsme dělali v minulosti, nějaké věci, co jsme dělali na soutěžích. On vám k tomu taky něco řekne, jak jsme nad tím přemýšleli oba dva na začátku, kam se to vyvinulo doteď a tak dále a tak dále. Tak, jinak chceme to dělat takovou zábavnou formou, jo, kde vás chceme zároveň vzdělávat, říkat, jak to funguje, jak to probíhá, ale samozřejmě to ty lidi trošku baví, je to není tak statické, tak máme tady kameramana, který s námi bude taky komunikovat, taky se bude ptát na různé věci, jo, je to like, moc se v tom nevyznáte, že může mít dost podobné otázky, které můžete mít právě třeba vy u obrazovek, ať se jako něco dozvíme, ať se spolu něco naučíme, přiučíme a tak. Tak. Právě obaluju lehátko, aby bylo všechno naprosto sterilní. Všechno, co přijde do kontaktu s krví, tak musí být obalené jednorázovým takhle obalem a všechno pak vyhodit, hezky sterilní. Ale normálně u práce nepijem, jo, ale mám prostě strach z kamery nějak. Která mě úplně horká, já se musím vyvětrat. Jaký zadek myslíš? Ten, jak mě do toho přemlouváš už 5 let a já ti furt říkám, že zadek kérovat nebudu? Ale budeš. Ne, nebudu. Ale budeš. Tyhle party nejsou nic pro mě, kámo. Za 5 let se uvidí. Na to si do Hollywoodu, kámo, na tady tyhle věci. Kde máš ten zadek? Ale už tam mám něco menšího, budu muset vykerovat ten druhý, vole. Pouze pro diváky 18+. Děti nepijte. Alkohol škodí. Tak jo, to oholit. Tetování a barbershop v jedné osobě. Nestalo se ti ještě, že někdo došel jako na kérku, vole, jenom se nechal oholit a pak odešel? U toho holení to nevyzvažovali, že odejdou, no. Tam už začala ta prvotní nervozita, víš? No, pak zítra můžeme ještě tu černou trošku projet. To je hezky. A to jenom má pracovní informace, si myslím, kde jaký táter už by to nechal být. To je bonus. Chtěl bych vám představit svého kamaráda Mirka. Malej mužík ve velkém těle. Mužík. Tak a společně se tady ukážeme nějaké naše kérky, protože tohle je jeden z mých nejstarších klientů, na které jsem se v podstatě učil kérovat. Takže máme spolu různé historky, zážitky. Ne všechno tady můžeme zveřejňovat takhle oficiálně, jo. Něco až po 10. Právě tady holíme asi 3-4 roky starou kérku, kterou jsme kdysi dělali na soutěži. To byla naše první soutěž. Ne, že bychom nějak často chodili, ale chtěli jsme to vyzkoušet. A umístili jsme se na bedně. Myslím, že 3. místo to bylo tenkrát. Takže teď si to ukážeme, no, 3 roky za hranou kérku. Já samozřejmě mám pracovní deformaci a pořád v tom vidím milion chyb. Jo. Pořád bych tam třeba tu černou ještě projel, udělal bych to jako trochu výraznější. Což asi časem uděláme, protože s nožkou budeme chtít pokračovat. Mirek je zrovna typ zákazníka, který chce být celý. Tak to má být, takové máme nejradši. Protože rukáv je pro začátečníky a pak si ukáže, že to doopravdy chce. To je marketing, vole. Víš, to mám všechno od Karlose Vémoly, tady tyhle řeči. Tímto zdravíme. Tímhle zdravím, jakože to vyjádří na porazí talent. Kdybych chtěl Karlos někdy pořádnou kérku, tak... On to ví. S Karlosem se o tom jednou bavil.
Jo, takže tenkrát jsme na soutěži vymysleli takový motiv, jo, ženská, tenkrát si olizovala rameno, Mirek byl proti, aby něco olizovala, nebo to trošku vypadalo zvláštně, takže jsme ji sekli tady takovým grafickým prvkem, čárou, dali jsme tady rukavici, co drží tetovací strojek, nápis Ink, ať to na té soutěži je zajímavé, to je tetovací design a tak, takže sympatické 2 dny, bolely nás záda, oba dva. Ale stálo to za to. Stálo to za to, že jsme spokojeni domů. V podstatě ještě začínal, tak tady máme nějaký rukávek, už se mi to nechce holit, takže jo, no, tady svářeč, to se pozná. Pracovní deformace. No, nějaký věci ještě potřeba to jako doladit, jo. Mirek spěchal na tady podtavený co nejvíc, takže jsou tam nějaký věci, co ještě jako 1-2 sezení by klidně jako ustály. Ale spěcháme teďka na ploše, až bude plocha, tak budeme asi ladit detaily, no. Nebo tu ruku, na to bychom se asi podívat měli, co nejdřív a no, pak budeme dělat nohy, záda budou kdy. Kámo, to si udělají nohy. Si udělají nohy, no, tak to bude za dlouho. To už budu mít ukončenou kariéru na YouTube dál. Nadřený, že? Z celého týdne. Strašně, vole. Tohle bude spíš relax, vole. Já to říkám teďka, vole. Jo, to bude relax první hodinu. První hodinu se tady pěkně zarelaxuješ, ale... A budu kňučet. My jsme se kámo vcházeli a šel úplně nalitý, jako vylitý týpek, jakože fakt hodně vylitý. A šel kolem nás, ne? Tak já tady odemykám a říkám si, jako, že mrknu na to, aby mi něco nedělal s autem, protože šel hnedka k autu, byl tam jakože za Čučo v ruce, za 30 minut, čučo v ruce. Zastal se auta, začal na to koukat. Obešel auto, jo, podíval se zepředu. Řekl. To je Mustang! Hleděl na to, vole. To ještě celý obešel, vole. Kývl hlavou, ještě celý obešel, začal se dívat dovnitř, tak si říkám, jako jestli ho nenapadne náhodou s tím něco udělat. Nakonec pak šel pryč, ale už jsme měli hnedka z rána takovou jako senzační tu, no. To jo, no. Takovou storku senzační. Jako v 10 ráno by takhle zmrdaný, vole. Jo, někdo si to dělá příjemný ten den. Jako, někdo jde v sobotu ráno do práce makat, víš co, natáčet videa, prostě videovlogy, jo, a někdo zase má takovouhle party ještě. Tohle je ale moravský shit, chápeš, vole, tohle v Praze jsem teda nečekal, vole. Ale i v Praze to lidi umí, jako. Tady umí lidi horší věci. Jo, no. Tak, právě se tady zakresluju, kam to tak cca hodíme. Takže. Uděláme trošku show pro diváky. Hele, tohle je stencil, to je, dejme tomu, takový přípravek, takový krém, který nám vytáhne ten obtisk, jo? To, co máme připravený, tu šablonu, kterou si na něj obtiskneme. Tak, aby jsme to přenesli na tu jeho kůži, tak to musíme potřít tady tímhle. Já třeba jdu furt pracovní mood, ne, 6 dnů v týdnu prostě makáš, jo? Víkendy prostě makáš, tohle všechno. Ale pak jdeš na tu Moravu, vidíš tam ty naše kámoše a normálně máš úplně chuť jako sejít z té svojí cesty, víš, a prostě s něma si dát jako nějakou pártošku nebo něco. Úplně jiný život, že no. Úplně jiný život, přesně, no. Tak. Jinak, přátelé, popodaj tam tady tenhle typ stencilu, protože doteď jsem to dělal ručně, pěkně po staru, old school škola. Ale je potřeba jít s dobou, věnovat se technologiím. Ať to má trošku nějakou úroveň. Mám trošku z toho strach, jak to dopadne. Já na to nejsem zvyklý, víš, tak to pro mě trošku drama. Moc? Samozřejmě, co se nám nestalo, víš, jako chtěl jsem trošku zafrajeřit, tak poprvé v životě tady dělám stencil takhle přímo jako z iPadu, jo, protože normálně si to kreslím ručo, pěkně po staru a samozřejmě se to nepovedlo, že, jako na první dobrou, jo, což je jako mým dobrým zvykem. Jo, takže aniž bych si to zkusil jako předtím nějak, tak teď jsem se jako hecl a dali jsme to na tu kůži, celý to bylo černý, nepoznal jsem z toho vůbec nic, kde má oči, kde má nos. Tak to musíme smazat, chudák má teďka modrou ruku, takže už je potetovaný. Chtěl černobílou kérkou a barevnou. Tak jo, díky Filo, banger jako hovado. A to jsem chtěl, ať to vypadá profi, jo? Protože jsem chtěl dělat frajera na kameru, víš co, že už používám nejmodernější technologii, že jo, a zase to budu muset old school. Mám takový pocit, že to vypadá o něco líp. Jo? Jsem zvědavá, chci ti to obtiskne. Ty vole, já taky, no. Já taky. Já už mám z toho nervy.
Je to samý, no. Jako, možná se v tom vyznám, kámo, ale... Víš, co mě na tom totiž štve? Že tím, jako, jak tam je tolik té černé, tak jakmile tu kůži začnu utírat, protože tam budu mít svoji černou, jako, jo, tak já to budu mít všude modré, že jo. A rozmažeš to. A rozmažu to. No. Co říká asistentka? Nebych se na to vysrala. Kolikrát jsem prostě byl v bojových podmínkách, tak to zvládnu i teď, že jo, jako. Já mám lékař, jsme vedu ráno volena. To neříkej. Kamaráda nám poprosím blíže, ukážeme si můj stoleček, jo? Je tady to nejnutnější, co je potřeba na tetování. Nechci si úplně bavit o značkách, ať tady nedělám reklamu, tak hnedka v prvním videu, ale mám tady obalený stroječek, řadu nějakých jako jehel, které potřebuju od různých jako velikostí, tlouštěk a tak. Zelené mýdlo, kterým si utírám tu ránu, ať se mi pěkně ta černá stírá z té ruky. Mám tady kalíšky naředěné černé, od nejtmavší po nejsvětlejší, lékařskou vazelínu a máslíčko. Já mám takovou deformaci, že vždycky, když vidím někde jako pokaraného člověka, tak strašně jako to hodnotím. Víš, že jako hlavně, když to je třeba ta realistika, ten můj styl, tak kámo na toho člověka koukám, že podle mě ten člověk si připadá divně, víš, že proč na něj třeba tak čumím, jo? Ale mi to prostě jako nedá mi to úplně, že to jako kontroluji, jako jak to vypadá, víš co, jako pracovní deformace, jak se to třeba hodí k tomu člověkovi, jako a proč si to nechal udělat, víš, že mi to úplně zajímá ten příběh zatím, jako a pak ten člověk třeba to všimne, že po něm jako čumím, víš co, ve frontě třeba 20 minut, jako A ty ještě můžeš tak blbě čumět, že je zrovna. Já už blbě čumět docela, no. To můžeme říct, nemusíme to ukazovat, ale... Ukazovat to radši asi nebudeme, no. Ale long story short, Mirek měl nápady v hlavě a museli jsme to prostě jako 9 večer začít realizovat, protože Filip byl pohecovaný ze soutěže. A udělali si trapézy, 2 nápisy tam jenom a pak jsme přešli na žebra, no. Fila ještě jako s žebrama úplně počítal, tak jsem na něho vybalil. Má tam asi takovýhle text s tím, že jsme začali prvního slova. Jo, a on, že už to bolí. A už se to jako nedávalo, to už bylo třeba kolem půlnoci. Takže jsme se rozhodli, že to jenom teda obtáhneme, skončili jsme někdy ve 2 ráno, půl 3 ráno. A ráno jsme jeli do školy, no, to jsme ještě byli plní studenti. Jo, to jsme to ještě brali hodně punkově, tady tyhle věci, no. No do teďka to není dodělaný a nevím, jestli se to vůbec bude nikdy dodělávat. Mně se do toho moc nechce, no. Ani mě, takže možná to tam zůstane jako takový medailonek pro mě, no. Ho to totiž strašně bolelo a já úplně, že kámo, jako víš co, udělal jsem jedno slovo a potřebuji jich udělat těch slov třeba 20, že jako jo. A on mi u toho skuhral, víš co, mrvil se mi u toho, úplně kroutil se tam a tohle, tak já říkám, tak já se to aspoň nějak jako načrtnu, ať to tam trošku je, to pak nemusím jako obtisknout, ať to nějak přetetu a pak to doděláme. A už jako se to nějak jako nedodělalo. Už se to nedodělalo. Jako kerek mám hodně i na bolestivých místech, ale ty žebra prostě jsou za mě asi jako nejhorší místo, no. Ale Fila říká, že ženský jsou na tom trošku líp, že to zvládá jako líp tu bolest. My chlapi jsme na tom asi trošku hůř. Prostě i tu rýmu jako zvládáme tak nějak jako hůř, víš co? Jako, já když mám rýmu, ty vole, tak to je pro mě horší jak teplota, jako. A oni jsou jako místa, kde to jako bolí jak čert a pak se posune třeba o půl centimetr doprava doleva a ne, to vlastně nebolí, takže ta kerka jako nebolí celou dobu jako stejně nebo hůř, ale nikdy je to lepší, nikdy horší, no. Mira nastaví tak vysokou laťku, že už se nikdo nebude chtít jít, protože to nezvládne tak odmoderovat, jako. Jo, ale ke konci kerky už bolí jako všechno, bolí tam, i když jako tam Frimas říká dezinfekci a přetře to, takže to už je, tu se jako nedá vydržet někdy. Okay, I know I'm here to stay. Counting on my wins, so I can't play it safe. Try to go against us, get you out the way. Go hard, it's the only way to play. Let me say, I'm a trendsetter. I'm a go-getter. I'm a trendsetter. I'm a go-getter. Tak co, Sary, co dneska budeš tetovat? Já budu dneska dělat korekci, vlastně celý čas. Dělala jsem tam takový linkovaný pivoniky. Jakože tenkou linkou. Korekce tvojí kerky. Jo, protože jsem to ještě neviděla. Sice to vždycky 2krát jakoby objíždím, ale vždycky se ty tenký linky nemusou jakoby vyhojit 100%, no? Takže to dělám a potom dělám ještě 2 holky. Dělám takovou jemnou kytku a ještě nápisy. Nápisy? Jo, to dělám často. No jasně, no. Tak řekni, zrovna můžeš tady říct, co tetuješ. Nápisky děláš? Hele, dělám fine line, se to jmenuje jakoby ta kategorie, co dělám. A dělám strašně ráda ještě abstrakty s kytkama. Takže to dělám. Ne abstraktky s kytkama, ale spíš kytky abstrakt a abstrakty. I kytky, no. Tak. Jo, a když tak, je to v kombinaci s abstraktem a s květinami, tak je to the best. Jo, dobrá. Hele, my jsme včera u toho seděli, protože jsme přemýšleli, co do toho dáme, jo, do toho rukávu. Má tam takové jako barokní, ale i antické motivy, jo, že třeba to rameno, kde jsme taky byli na soutěži s tím, tak to je spíš jako antika, ale jinak
Jinak tam jsou také křesťanské motivy a tedy. Třeba tady v té vnitřní straně, tady je silueta jako Ježíše a nějaká tady svatá panenka, dejme tomu, nejde to úplně panenka Marie, jo, ale takový svatý obrázek, řekněme, jak to vždycky bývá v těch kostelech. A tak jsme přemýšleli, co k tomu dáme. A Mida jako říkal, že bych chtěl anděla. Pak nás skončil takový jako gangsterský, ty vole, anděl, co prostě drží, že ho tady pytel peněz s dolarovkou, což je prostě úplně motiv pro nás, že? Protože jsem mu říkal, kámo, to bych si tak nechal vykérovat. A tak jsme to jenom odzvláštili tady nějakýma těma jako, tady nějakou tou grafikou, ať to můžeme pěkně propojit jako dohromady. A vzali jsme si ho teda, no. Ta moje jako celodenní session je zhruba od 10 do 19 a pak je otázka, jestli se to stihne do těch 19, no. Samozřejmě, protože když ne, tak je potřeba přijít znovu, že? Když si chce někdo objednat rovnou třeba na celý rukáv, tak je lepší si těch termínů vzít třeba orientačně 7, což je taky u mě takový průměr, jakože okolo 7 termínů, zhruba 3 termíny vnitřek ruky a zhruba 4 termíny vnějšek. Takže to dohromady dělá 7, u někoho to je o něco míň, u někoho to je třeba o 1, o 2 víc, záleží prostě, co to je za člověka, samozřejmě jako jakou má kůži, jaký má pigment, jak je nabouchaný, protože když dojde kulturista, že jo, tak je to trošku náročnější, než když tetuješ holku. A no a tak, takže zhruba nejlepší se objednat rovnou na 7 termínů, protože když je ta čekačka okolo třeba půl, 3/4 roku, tak se ti úplně nevyplatí si vzít jeden termín, čekat půl, 3/4 roku, otetovat se, jo, čekat, kolik se toho stihne a pak říct, jak chci znova, protože tím pádem přijdeš třeba 2krát do roka a to stihneme, že jo, předloktí jako kolem dokola, jo, to není celý rukáv, takže lepší rovnou si se jako počkat ten první termín, od té doby chodí co 14 dnů nebo co 3 týdny a od té doby, co začneme, tak třeba do 4-5 měsíců vlastně máš rukáv hotový. Takže když si objednáš na rukáv v lednu, tak do léta máš rukáv. A když se ti někdo jako 2-3 roky neukáže a ty už zase tetuješ jinýma barvama, jinak, prostě trošku jináčí styl, tak už se ti potom do toho těžko vrací, že je to jak prostě cizí kérka. Je to, kdybys jako dodělával po někom jako rukáv, jo? I když je to jako od tebe. Protože ty tam samozřejmě zná ten vývoj, když ten člověk to stihne jako v krátkém časovém intervalu, tak to je všechno jednolité, jo, stejnýma barvama a tak. Open up. I'm right outside, you know what's up, it's icy in my veins. Boy, I'm cold as fuck, captive battle showing up. Why you talking, you don't know enough. I pull up at the door and tell them. Už mi je taky líto ti ubližovat. No, každopádně, kameraman přišel asi po 5 hodinách, co si válel šunky a sportoval, zatímco my tady makáme, takže už je večír, už tady meleme z posledního. Mě bolí záda, Mirka bolí ruka. Díky tomu, že natáčíme, tak jsme samozřejmě měli nějaké zpoždění a nějaké mezipauzy, že jo? Ale tím bych chtěl říct, že takhle dlouho tady nebudu pokaždý, jo? Samozřejmě. Jo, normální ty vole celodenní termín u mě vychází zhruba od 10:00 do 19, jo? Tady tyhle nadstandardní, to už je jenom pro VIPčka. Jo, to je prostě tady pro Mirka, který už ke mně chodí od začátku, jo? Zbytečně mi nehrotí s motivama, jo? Nechává to na mě, chodí na soutěže, když teda se nám chce, což jednou za čas, že jo? To nás moc nebaví. Furt to vyhrávat. Hele, tohle bych doporučoval všem, jo. Za prvé, ráno člověk na kérce musí být nasnídaný, protože pak ty lidi odpadávají, nezvládají to. Takže pořádně se nachálovat, jo, dát si něco dobrýho, popíjet sladké pitíčka v průběhu dne, jo, rychlé cukry, ať nikdo neskolabuje a večer tam jakáž to už tak za odměnu, jako to. Neznám skoro nikoho, kdo by si šel dát jako po kérce něco zdravýho, jako to. Salát, pič. Ta Vietnamka tady vedle jako normálně, to je strašný, co tam jako nechávám jako za škváru, za úplné nesmysly, víš, to tak člověk si dá pauzičku, tak já strašně rád zapijím kafe něčím sladkým, jo, takže dám si to kafíčko jako a to espresso si musím jako potom dát si nějakou pepsinku potom, pak se mnohem líp pracuje, že jo, rychlý cukry, nastřelený člověk. A kam to jedeš, že? Hej vole, tak co tě je? Zdaví nejezdí do toho rozkerovanýho, vole. Tak si kvávně. Hele, normálně jsem na jako hodnější, ale Mirek se občas zaslouží prostě dostat pořádnou bídu. Jo. Ach jo. On je zvyklý na takové zacházení, jako jo. On právě nemá rád, aby se s ním zacházel jak bavlnce, jo. Je to kus chlapa, takže je potřeba přitlačit. Já to máš pravdu.
Hej, prostě uklidni se, upři se, jo, relaxuj, opaluj se. Ty zase jdeš do toho ksichtu. Já tady dělám pozadí, v klidečku, jo. Nejlepší věc, co můžete od Flipa slyšet, tak jsou tyhle dvě slova, máme hotovo. No tak jako nemáme ještě úplně hotovo, protože Mirdovi už stačilo, jo, už hodil takzvaně ručník do ringu, takže ještě nám tady chybí takový kus pozadí. No, každopádně kus práce jsme odvedli, asi víc než jsme čekali, takže ten celý den jsme využili takhle na pokrytí toho vnitřku bicáku. Má tam Gangsta Anděla, aby mu přinášel štěstí v penězích. Zítra máme ještě jednu session, kde když budeme zvládat, i Mirada bude zvládat teda hlavně, tak budeme projíždět zbytek jako rukávu, co se nám nebude zdát, asi nějakou černou a už to bude taková jako odpočinkovější session, no, protože Mirek jezdí z Brna do Prahy, takže jsme toho chtěli využít, aby jsme potetovali 2 dny v kuse. Víš? Tak. Nocleh na. Já se vždycky postarám. Tak jo, pro dnešek se s vámi loučíme. Kdybyste nás chtěli nějak podpořit, tak dejte like, dejte subscribe a napište koment, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co do příště změnit. No a uvidíme se možná v dalším díle. Čau.